obecním domě družba se sešli vyřazení maturanti střední školy techniky a služeb oboru strojní požární techniky. Setkání se zúčastnilo vedení školy a k novým úspěšným maturantům promluvil také náměstek primátora Petr Bičej. Strojní požární techniky je velmi prestižní obor, potřebný obor v rámci integrovaného záchranného systému. My jsme samozřejmě rádi, že se tento obor vyučuje v našem městě. Jenom trošku máme obavu ve světle vládní škrtu, aby ti chlapci vůbec měli oplatnění, protože takový potenciál nevyužít by bylo velká škoda. Se svými žáky se loučila i třídní učitelka Marie Svobodová, která si připravila výčet všech nezapomenutelných a vtipných okamžiků, které s nimi za celé 4 roky zažila. Mezi absolventy jsou nejen excelentní lyžaři i turisté, ale také mistři ve všemožném maskování, ukrývání se při rozcvičkách za smrčky. To byla třída nejlepší zážitky a budu na ně vzpomínat do konce života. Na studenty bude jich třídní vzpomínat i proto, že řada z nich už během studia dokázala, že jsou na své povolání připraveni. Dobrovolně pomáhali hasičům při povodních před 2 lety. Já bych jim popřála, aby měli odvahu, tak jak jim měli celé 4 roky prokazovali, pomáhali už při různých událostech, aby měli odvahu i v tom, aby prostě nalezli své místo, protože jistě ta doba je nelehká, a aby naplnili to, pro co studovali. Studenti se na novou životní cestu těší a na školu budou rádi vzpomínat. Budou noví přátelé, vysoká škola čeká, práce. Vzpomínat budu vždycky dobře, jako byly to krásné 4 roky a na ty asi nezapomenu. Bylo to opravdu super, opravdu krásně prožité 4 roky si myslím a ta škola opravdu byla fakt k čemu. Studium oboru strojník požární techniky zdárně letos ukončilo 24 studentů.